V rámci nové verze SWOOTCAM 2023 je představena nová operace nazvaná síťové dělení odpadu. Tato operace je zaměřena především na stroje, kde je nezbytně nutné rozdělit materiál na menší kusy předtím, než vpadnou do pracovního prostoru stroje. Operaci síťové dělení odpadu lze najít jako součást operace automatické kontury a máme možnost ji specificky nastavit dle našich potřeb. V dialogovém okně operace můžeme konfigurovat rozteč sítě, minimální délky drah a extra boční přesazení. A na závěr máme také možnost vypnout zahrnutí vnitřní kontury.